Polského ve věci turecké invaze do Iráku. Prosím, pane poslanče. Děkuji, pane předsedající. Pane ministře, Turecko minulý pátek provedlo vojenskou invazi do severních oblastí Iráku v oblasti Mosulu a odůvodňují to poskytování v uvozovkách odborné pomoci iráckým ozbrojeným silám v oblasti. Bagdád je to však nežádal, ani o tom nevěděl. Podle agentur dokonce vyzval turecké síly k okamžitému stažení. Dva americké armádní zdroje přiznali, že o aktu věděli, popřeli však, že by byl turecký vpád do Iráku součástí aktivit mezinárodní koalice v čele se Spojenými státy, které už dávno v Iráku a Sýrii jsou. Háček je v tom, že Turecko, ale ani samotné Spojené státy, oba členské státy Severoatlantické aliance, nemají podle mezinárodního práva v Iráku ani v Sýrii a dalších zemích co dělat. Chybí rezoluce OSN nebo souhlas tamní vlády. Je zde tedy porušováno mezinárodní právo, ale nikoho to nezajímá. Proč? A co tam ti Turci vlastně dělají? Proti komu bojují? No, vzhledem k tomu, že v této oblasti severního Iráku žijí menšinoví Kurdové, kteří s pomocí mezinárodní koalice bojují proti Islámskému státu, ale zároveň mají kritické vztahy s Tureckem, které s Kurdy bojuje na svém území a potažmo v Sýrii a v Iráku, je odpověď více než zřejmá. A teď konkrétní otázka. Jaký je náš postoj k této vojenské invazi Turků a jak se zachováme v případě, že Irák nebo někdo jiný začne proti turecké armádě bojovat, aby je vyhnal ze své území? Děkuji za odpověď. Já děkuji panu poslanci, poprosím pana ministra obrany o jeho odpověď. Prosím, pane ministře. Děkuji, pane předsedající, vážené kolegyně, vážení kolegové. No, především je třeba uvést, že přítomnost tureckých vojáků na území Iráku není nic nového. Vojáci tam působí především na severu teritoria jako instruktoři kurdských pešmergů, čili ta situace není zdaleka tak jednoznačná ve svém přímočarém antagonismu, řekněme. Jak známo, tito kurdští bojovníci podléhají regionální kurdské vládě v Iráku, jsou tedy součástí ozbrojených sil, bezpečnostních sil Iráku. V rámci boje s takzvaným Islámským státem se iráčtí Kurdové, jak známo, mimořádně osvědčili a jsou proto podporováni mezinárodním společenstvím. Je třeba vidět ještě jednu stránku celé věci, a to, že irácká vláda není v současnosti schopna zajistit prosazení své vůle na celém svém území. Pokud tedy ozbrojené skupiny, a zejména tzv. Islámský stát, využívají irácké území pro útoky v jiných zemích a irácká vláda není těmto aktivitám schopna zabránit, lze očekávat, že postižené státy začnou přijímat opatření na svou obranu. Tím samozřejmě nechci jakkoliv vyzývat k narušování svrchovanosti a územní celistvosti jakéhokoliv státu. Naopak, Česká republika vždy byla a je striktním zastáncem dodržování mezinárodního práva a naší pozicí vždy bylo nalézt řešení u jednacího stolu. Věřím, že i v této turecko-irácké bilaterální záležitosti dojde k nalezení shody obou států. Ještě bych rád zopakoval, že skutečně jde o záležitost bilaterální. To, co nás s věcí spojuje, je společné nasazení obou straně přijatelného řešení a eliminace tzv. Islámského státu, který je společným nebezpečím pro nás, pro všechny. Ale pokud jde o členství v NATO, ano, Česká republika sdílí toto členství s Tureckem, stejně tak ale sdílí členství v řadě organizací s řadou dalších států a to ji neopravňuje jakkoliv vstupovat do bilaterálních relací svých partnerů. Ještě jednou bych chtěl zopakovat, že turecko-irácká diskuze o přítomnosti tureckých sil na iráckém území je bilaterální věcí těchto dvou zemí a jsme přesvědčeni, že bude vyřešena smírně a akceptovatelně pro obě strany. Děkuji. Děkuji panu ministrovi. Pan poslanec má doplňující otázku. Prosím. Ano, mám doplňující, spíš komentář.
To zdůrazňování bilaterální je strašně zajímavé, protože obdobně tomu bylo možná řekněme při obsazení Ruska Krymem. Tam je to Rusko versus Ukrajina. Tam jsme se uměli ozvat, a uměli jste to poměrně dokonale, jak je porušováno mezinárodní právo. Tady je mezinárodní právo porušováno. Chybí rezoluce OSN, chybí souhlas svrchovaného státu. A já myslím, že Bagdád nebo Irák je svrchovaný stát, má svoji vlastní vládu a má právo rozhodovat o svém území tak, jak chce. A to, jaké jsou tam v současné době poměry, je důsledkem politiky, kterou vedou Spojené státy, vede NATO a samozřejmě tím pádem i Česká republika, protože jsme součástí tohoto paktu. Takže já se vás ptám, jak budeme prosazovat, konkrétně dosazovat dodržávání mezinárodního práva na suverenitu toho státu Iráku. Děkuji panu poslanci. Poprosím pane ministře o odpověď doplňující. My se, pane poslanče, prostřednictvím pana předsedajícího, budeme snažit prosazovat dodržování mezinárodního práva silami, které jsou úměrné našim, řekněme, našemu mezinárodnímu vlivu. Ta situace v celé oblasti, jak víme oba dva, je nesmírně složitá. Těch vazeb, protivazeb, blízkostí a vzdáleností těch vzájemných vztazích je celá řada, těch sporných momentů je celá řada. Rusko, jak víme, vykonává své vzdušné údery na území Sýrie, zvláště s ohledem na blízkost hranic Turecka, a panují velké obavy, kdo je vlastně přesně cílem těch vzdušných úderů. Je to se souhlasem vlády, řekněme, Asáda. Je otázka, do jaké míry Asád odpovídá dnes za celou Sýrii. Dalo by se o tom, myslím, úspěšně pochybovat, čili ten mandát by se dal taky rozporovat. Ale my jsme poslední, kdo by nějakým způsobem přiživovali nějaké antagonismy mezi Turky a Kurdy. Kurdové jsou samozřejmě a budou letitý problém. Kdybych měl říct svůj osobní odhad, tak si myslím, že dříve nebo později stejně k nějakému samostatnému Kurdistánu dojde a vůbec to nebude jednoduché. Na druhou stranu víte, že pešmergy podporujeme, protože se nám zdá, že to je přiměřený náš díl na boji proti ISILu. Na druhou stranu Turecko hraje z mnoha důvodů nesmírně významnou a choulostivou úlohu při řešení celé migrační krize. Čili o to je to složitější a je to přesně ta oblast a ten propletenec vztahů, který neumožňuje žádná jednoduchá radikální řešení. Děkuji. Děkuji panu ministrovi za tuto jeho doplňující